Bleiben zu drei, wir sind da. Mama, habe ich schon gerne Urlaub, ne? Ich bin schon ja auf dem Lower Deck wäre, oder? No já tady hlavně mluvím, ale než se zase uslyším jenom tu. Jdu 90 light? No mám uhel. Nech light? Pár se v klidu, a? Jo. Au, pičo, mě svědí záda do piče, bylo ten teď tam další. Kamo, kde byle? To se berou ten! Ho, okej. Jo, to dropnout vole. To už mě dropnout vole, dropnout. Já se nevím, myslej si, já prosím tě. Jak máš tě spreja? Ty já. Pičo! Já říkám jen, to to jsem slyšel. Mě se začnou svědět záda prostě uprostřed fightu, pičo, my hrajeme proti vole. Protože se vážně mě pomíš na to, že se ti záda. Kamu, mě nesedí. Poškrábat. Kam, ale co to je? Mě nesedí sluchátka na... Zabol nás. Mě padají sluchátka z hlavy. Mě padají sluchátka z hlavy. Ty se nasáď. Kamo, dobrý, to není metky, fane. Neházej ty míňa. Ta neházej ty splaša. Já v po... Tady mám vole štěnice. Dobrý, házej. Píču, ale hodí ti pes na hlavu. Já docela umím zvuky, no. Pojď, umřít prsa. Sedmnáct. Já nemám matro. Sorry. Hop. Hop. Píče, kamo, co to je za perky. Navada jsem gečka šilda nějaká. Na. Dej mi to byla tam. Tam. Dělej ty poznáš, že to je typ, co? To je futra, dej mi tam bek. Ty praská kuždo. Ty tři, hej! Tě nefajti. Zase kde mi vypadá. Mám dostali to, že ti fajti. Zbo, tady se nefajtím v týhle zóně. 181. Šedá týpka, 180. Takhle je ostrom. No tak to je. Já jsem asi, tam je nahy, tam se dva. Já to asi tam dostal. Já jsem se dva nechám nahy, ty píčo. Av. Okáš. Jako proč jsme mimo zónu, piče? Je to vyžírko. Praská píča. Máš pravdu na Engie, to je to všichni chudí v canky. Dobrý, přinesem nějaký loot. Děláme Alkan Classic, jako v zóně. Prosím. Odpalně. Duj. Dělej. Dělej. Ježiš.
The fat ass. We'll tack in, yeah. Jsi neměl Thunder? Oh. Hej, mambo. Proč nemluvíš, parse? Mám to bych měl. Kilo, tak jsem nikoho nepotkal za ním. No, to je padr! Proč bych měl? Nevím, docela velmi, že nakladivá se mě nefajtí. Já jsem šel s Zuzanem, týmovej. Mhm, tak Scar je fakt dobrý, no, píčo. Třeba, že mu to dneska hit na rakovinu, jak to se bude hrát, no. Počkej, co? Halo, proč se bereš loot? To jsi zbyl jako jedna na jedna, jo, s týpkem. Jo. Počkej, tady se tříská kampo. Ale není, vole, tady je týpek ještě. Ještě jeden. A hit. Má. Píče, kam odletěl? Ale to tam je jeden. Tak to i za hřej půjď banda. To asi ne, vola, šéfi. Myslel. To jsou typce nahoře, bacha. Já jsem myslel ten na sebe. Ale jako nečekal jsem, že tam vklouzneš tak rychle. 52, halo. Se tam vklouzl jak myška 50, vola. Jde nám na hit. Vyjel, to zaběží. Ano, ano. Víčo. Chlapi, mejdej, vole. Každý jsem za sebe, kamaráde. Chlapi. Pičo, pusťte mě k Musinovi. Co tady, vole? Ale. Stopper si stop! Dát! Víčo, gypsy ass loser. Já tak to kokos týlo je, vole. Játrový, ale to byl játrový... Mr. N? Játrové N-ko, vole. Ale, co mi tady přinesl? Sponzor streamu. Galaxy. Tak pojebu mámu, Jirko. Čekaj, tady je lidi. Cracklej, nahy. Růžová spadka. Kamo, pičo, proč mě? Cože? Ten beru, vole. Ne, není. To vám. Jo, že mám u sebe, vole. Jo, mytická, ona je mytická pistolka, vole. Jo. Tu si. Kama to je, jako? To do mě, jako. Já myslím, že to od játrového. Vrta. Skybase! Je to Skybase, GG's.
Ty jo, kamo. Budou v tom poli. Dlouho neviděl.